Dobrý večer, vážení přátelé. Dnešním posledním hostem v tomto roce 2020 studia Beta Svobodného rádia je poslanec SPD pan Jiří Kobza. Pane poslanče, vítejte a přeji dobrý večer. Dobrý večer vám, dobrý večer všem příznivcům Svobodného rádia a je prima, že tady s váma před Silvestrem ještě můžu být. Tak v první řadě jsme se dlouho neslyšeli. Neslyšeli právě, ono těch hostí nějak nám přibývá a on ten čas nějak nechce naskakovat. Takhle, nebudeme se bavit o covidu. Mně už ten covid leze krkem. Budeme se bavit o věcech, které jsou díky tomu šílenství koronavirovému potlačovány. Vy jste schvalovali, respektive sněmovna schvalovala šílený schodkový rozpočet ve výši 300... My jsme ho neschvalovali, prosím. Sněmovna ho měla schvalovat. Vy jste byli proti tomu, ano. Ale sněmovna schvalovala. Jo? Měli jste na pořadu jednání, schválení nebo neschválení rozpočtu ve výši schodku 320 miliard korun, jestli se nemýlím. No, oni tam naskákali ještě další těma různýma úpravama toho daňového balíčku, že to bylo skoro půl bilionu. Jojej. Takže pokud já mám informace dobré, tak SPD jako jediná, jako jeden muž a žena hlasovali proti tomuto rozpočtu. A... No, tam může být určitý takový paradox, protože my jsme hlasovali pro ten daňový balíček, ale byli jsme proti rozpočtu. A to vysvětlím jenom, protože ne všichni se v tom vyznají. Tak ano. U toho daňového balíčku nám šlo o jednu věc. Podle statistik, který máme, tak v podstatě víc než třetina národa neměla na jaře nebo před tou první vlnou covidu neměla rezervy navíc než na dva, maximálně na tři měsíce. Jo? A ta první vlna uzávěra vlastně trvala zhruba ty tři měsíce. A když přišla ta druhá a jde tlustý do tenkejch a lidi opravdu jako začínají mít velký problémy, tak my jsme se snažili, aby teď v téhle mizérii prostě ti lidi dostali nějaký peníze. Jo? Protože se jedná o penzisty, ať už starobní nebo invalidní, nebo matky samoživitelky, rodiny s dětma a tak dále, aby prostě jim bylo umožněné to nějakým způsobem přežít. Jo? To byl primární cíl. A to, že jsme neschválili rozpočet jako takovej, tak to asi budeme rozebírat podrobnějc. Ale tady já bych chtěl říct jednu věc, že vlastně navzdory všem tučným létům, jak nám pořád vykládali, jak se máme všichni dobře, tak státní rozpočet končil ve schodku. Vždycky, ano. Což znamená, přeloženo do češtiny, znamená, že prostě ten rozdíl si ten stát musel půjčit, jo? aby zaplatil všechno to, co chtěl. No a my samozřejmě už od začátku, aspoň co já jsem ve sněmovně ty tři roky, tak řveme, že prostě, když se nedostává peněz v rozpočtu, tak to neznamená, že si stát má půjčit víc. Ale znamená to, že ten stát by měl začít šetřit, protože můžeme utrácet. Já jsem celý život podnikal, nebo celý život jsem prostě pracoval s penězma, který jsem byl schopen vydělat, vytvořit. Jo? A prostě vždycky jsem mohl utratit jenom tolik, kolik jsem měl. Jo? Ale blbý je, že třeba paní Schillerová, ministryně financí, to je celoživotní státní úřednice. Ta v životě v takovéhle situaci nebyla. Jo? Protože státní rozpočet je v podstatě bezednej, tam se dá šáhnout kdykoliv. A ona, já jsem jí to řekl, přímo do očí teda ve sněmovně, já jsem jí to řekl, že ona slovo spořit nemá ve svém slovníku. Jo? A my prostě tady najednou prostě jsme v obrovském problému finanční, ale žádný podle našeho názoru naprosto zbytný náklady se z toho rozpočtu nevyřezávají. Jo? Pořád tam je 14 nebo 15 miliard za ty výběhový vrtulníky americký, který už ani americká armáda nechce, že si kupuje italský a gosty. A jsou tam nějaký peníze rezervované na ty samohybné houfnice a případně ty BVPčka, které se mají teď podle nějakých dalších teorií údajně teda vyrábět v nějaký kooperaci s tím Rheinmetallem, do kterého zase údajně teda
premiéra tlačí Německo, jenomže k čemu je nám BVPčko, který nepřeplave Berounku tady v Čechách. Hmm. Já jsem koukal na ten prototyp, ono to bylo někde zveřejněné na nějakém internetu. To je BVPčko, který váží 55 tun. Ty jo. Pro informaci, tank, já jsem tankista, býval na vojně, tak tank T-55 vážil 35 tun a taky neplaval teda. Mm-hmm. Ale jako rozumíte, když na to člověk tak koukáte, říká, jako k čemu to pro boha je. Mm-hmm. No a oni argumentovali, že prostě musí mít ta osádka balistickou ochranu. No ale pak nakoupí Cezary, samohybný houfnice, který nemají vůbec žádnou balistickou ochranu, tam je obsluha venku. Jo, takže jako, rozumíte, to je prostě všechno s odpuštěním na palici a my křičíme prostě jak lvi, tohle zastavte, když na to nemáme, tak to prostě nebudeme kupovat, anebo to zadejte, ať to vyrobí tamhle v Prostějově, ale nedělejte to, nekupujte to z Německa, jenomže tam jsou prostě úplně jiný zájmy. Že jo, víte, že Babiš pořád vykřikuje, jak máme krásný nízký zadlužení, že si můžeme výhodně půjčovat. Pane Kapale, vy víte velmi dobře, že v roce 89 my jsme měli zadlužení nula. No ano, my jsme měli všechny zahraniční zádra. Pohledávky, a to zdůrazňuju, včetně pohledávek za znárodněnej cizí majetek z roku 48, byly zaplaceny. Ano. A naopak nám dlužila spousta států. Ano. Kromě toho samozřejmě jsme vyráběli, byli jsme v plusové bilanci zahraničního obchodu. Jo. A teďko najednou prostě se to všechno propadá a všechno tohleto, jako když nám říkají, podívejte se, jak se máte dobře, tak já říkám, a to si uvědomujete, že to je všechno na dluh? Na dluh, ano. Jo, že prostě jednou ten dluh bude muset někdo zaplatit nějakým způsobem. A potom se začnete zajímat o to, kdo nám vlastně velí. A zjistíte prostě, že řada těch nejdůležitějších potentátů v Evropské unii, který nás do toho tlačí, že oni nemají děti. Jo, to znamená, jako, proč by se měl, tím, že nemají děti, tak nemají budoucnost vlastně žádnou. Jo? Takže oni si teď užívají prostě obrovských peněz, obrovský moci, luxusní život, všechno. No a po nich potopa prostě, protože jejich děti to platit nebudou, budou to naše děti, kdo to bude splácet, a naše vnukové a takový, tak co by se starali. A lidi právě jako jsou teďko ve vládě, no tak ty jim v tom pomáhají, protože já nevím, co je k tomu vede, jestli taky nemají děti, nebo já nevím, ale v podstatě tam ty peníze, které my si musíme půjčovat, tak jdou na naprosto nesmyslný položky, to potom rozebereme ještě dál, až se budeme bavit o těch mých pozměňovákách. A mě to prostě vytáčí tohleto, protože já jsem člověk, který vždycky pragmaticky pracoval jenom s penězma, který jsem vytvořil. Ať už jsem pracoval na geologických projektech, tak ten projekt musel být vyfinancovaný z peněz, který vytvořil. Nebo když jsem podnikal sám, no tak to už vůbec, že jo, jsem nemohl jako utrácet peníze, který jsem neměl. Jsem vždycky musel napřed jako vydělat nějaký peníze a pak jsem něco utratil. Jo. Ale jakože bych vždycky prostě jako tak utrácel jen tak jako mírných zdírných, udělal si nějaký plán a kdyby to náhodou nevyšlo, tak si šáhnu do státního rozpočtu pro další peníze a ten stát si půjčí, tak to samozřejmě je hrozný. A já jsem si, pane Kapale, uvědomil, když jsme jednali o tom rozpočtu, když jsme se tam hádali o ty pozměňováky a takový, já jsem si uvědomil jednu poměrně drsnou skutečnost, že tady vlastně dochází k takovému procesu, kdy stát si půjčuje peníze, které přes ten stát protečou do nějakých korporací, do nějakých podivných fondů, do nějakých záležitostí Evropské unie. Něco se dá taky důchodcům, že aby je příště volili, a státním zaměstnancům se zvedne o 5 kg plat a takový. Jo. Ale v podstatě ten proces je takovej, že na konci zůstane zadlužený stát. Že jo. Ty korporace, ty nikomu nic nedlužej, že jo. Ale ten stát je náš, takže my to budeme platit za ně. Jo? A jako mě to vytáčí tohleto, protože, jak říkám, já jsem pragmatický podnikatel, vždycky jsem prostě fungoval jenom na téhleté bázi. A tohleto mě přijde strašně surový a bezohledný právě vůči našim dětem. Jo? Takže jsme se snažili udělat nějaký pozměňováky, měli jsme tam za 150 miliard nebo kolik. No, já jsem tam měl pozměňováky, co se týkalo kapitoly 306, to je Ministerstvo zahraničních věcí. Ministerstvo zahraničních věcí v různých fondech a v různých kapitolách zhruba miliardu posílá na nějakou rozvojovou pomoc, takzvanou. To jsou podpory různých projektů, bosenští mlékaři, gruzínští včelaři, zambijští farmáři,
Jo, a takovýhle. Jenomže ten systém těch projektů je takovej, že vlastně ministerstvo ty projekty provádí prostřednictvím nějakých organizací, což jsou z 99% neziskovky. Tak. A ty neziskovky z těch peněz, které na ten projekt dostanou polovičku, 60%, 70%, stačí spotřebovat na svoji vlastní režii. A za ten zbytek prostě něco vypustí, vytisknou nějaký brožury o tom, že je dobrý jezdit do Bosny na mlíko, nebo já nevím, něco takového užitečného, a prostě mají splněno. A příští rok dostanou zase ty peníze. A kromě toho, a teď se podržte, pane Kapole, kromě toho je tam kapitola takzvaná transformační spolupráce. A to je kapitola, ve který za naše peníze, naše neziskovky vlastně v cizích zemích je učí o občanské společnosti, o lidských právech, o tom, jak se domoci těch lidských práv, jak správně demonstrovat a podobně. No a jedna z takových neziskovek je neziskovka, která se jmenuje Občanské Bělorusko. Jsou všechno informace, prosím vás, veřejný na webu. To si každý může ověřit. To není žádná Amerika, kterou já tady prezentuju. A Občanské Bělorusko v roce 2005 založil bývalý prezident Havel s Petruškou Šustrovou, s tím senátorem bývalým Štětinou a prostě jim podobnýma. A od té doby se soustředí na rozvracení režimu Bělorusku. Ano. Na svém webu vádí, že jejich kurzy prošlo zhruba 500 tisíc Bělorusů za těch 15 let. A kolik udělali různých kurzů a kolik sem poslali, sem pozvali nějakých jejich aktivistů a takovýhle na nějaké školení. Jo? A když si to otevřete dál, ten web jejich, tak zjistíte, že tam dostali 5 milionů od Ministerstva zahraničních věcí, ale že dostali taky milion od organizace National Endowment for Democracy, což je americký kongres. Jo? A najednou prostě ty věci začnou dávat úplně jiný smysl, že my prostě děláme špinavou práci za někoho úplně jiného, za naše peníze, které si musíme půjčit. Jo? Protože pořád se bavíme o penězech, které nemáme jako stát. A mně tohle co samozřejmě strašně vadí. Protože já říkám, jako proč tady musí žebrat lidi, když jsou nemocní nebo nemají na kolečkové křeslo. A tady prostě šílený peníze se cpou úplně bezostyšně jako na takovýhle účely. No, takže jsme se snažili udělat právě pozměňovací návrhy, který by tohleto nějakým způsobem napravili a ty peníze, které byly určené na takovéhle projekty, prostě přesunuli. Tam byla zajímavá jedna kapitola, nevím, jestli jste to zachytil, to byl dlouhatánský projev poslance Jandy z ODS, který navrhoval, aby se sebrali peníze Svazu bojovníků za svobodu. Zachytil jsem to, ano. To je bývalý Svaz protifašistických bojovníků. Je to organizace převážně bývalých důstojníků nebo penzionovaných důstojníků, která se stará o pomníky, o památníky velkých bitev z druhé světové války, pořádá k ním piety a v podstatě udržuje takovou tu historickou paměť národa. Ano. Takže umíte si představit sám, že už jenom to připomínat, že prostě tady byla bitva, kde padlo já nevím kolik set, kolik tisíc sovětských vojáků, už to je problém v dnešní době. Jo, protože v dnešní době, když jsem se doslechl v České televizi, jak druhou světovou válku zahájil Sovětský svaz útokem na Polsko, tak už jsem se začal uvědomovat, že asi se něco děje. Jo. A ta snaha o to přepisování těch dějin je obrovská. No a poslanec Janda tohle to celý personifikoval vlastně do postavy předsedy toho svazu, toho pana Vodičky, kde opravdu půl hodiny tam. My jsme se bavili, prosím vás, pěkně o skoro půl bilionovém schodku a tam se jednalo o 6 milionů, jo, co ten svaz potřebuje na celoroční provoz. Jo. A půl hodiny prostě ze vzácného času sněmovny. Prostě Janda tam mluvil jenom o Vodičkovi, jenom o svazu a o tom, jak je nutný mu to sebrat. No, před ním vystoupil poslanec Onderka z ČSSD, že jo, který taky mi navrhoval něco sebrat. A pak jsem vystoupil já a navrhoval jsem, aby právě z té transformační pomoci, místo aby jsme posílali peníze někam na rozeštvávání nějakých jiných zemí, aby jsme jim přidali 3 miliony, jim a svazu legionářů. No tak stejně jako vždycky, tak i tentokrát ta vládní koalice, ano, ČSSD a KSČM, jako my to smetli ze stolu, ale
Já jsem to říkal jenom z toho důvodu, abyste si uvědomili prostě, jakým způsobem ty jednání tam probíhaly a kam vlastně ty peníze jdou. A úplně mě vytočilo, když jsem se minulý týden dočetl, že ministr Petříček poslal běloruské opozici 10 milionů. Pane Kapale, já si furt myslím, že Bělorusko patří Rusům, pořád ještě, teda pokud jsem něco nepřehlíd. A že je na nich, aby si tam udělali pořádek, jaký chtějí. Ale jako posílat takovýhle peníze v momentě, kdy prostě si ty peníze musíme půjčovat, tak jako půjčovat si peníze, abyste rozšťourali režimy někde na druhém konci světa jenom proto, aby to nedělal někdo jiný, na koho by to bylo nápadný, tak to samozřejmě taky mě vadí, tohleto. Protože já jsem přesvědčený, že ten rozpočet mohl vypadat úplně jinak. Dobře, jsme v problémech, teďko potřebujeme peníze teď hned, ale nikdo mi nevysvětlil, jak je možný, že v momentech, kdy jsme měli 5% růst HDP, že jsme skončili v deficitu s národním rozpočtem. Jak je to možný? Jo? Já se omlouvám, já jsem se zase rozčílil. Ale ne, v pořádku. Jistě, já se vám nedivím. Ale mě zarazila jedna věc, pane poslanče. Vy jste tam říkal, že z těch 320 miliard, které se uvádějí v podstatě v tisku, v médiích, takže to v různým navyšováním vylezlo téměř na půl bilionu korun. Jak je to možné? Protože já jsem opravdu četl... To byl ten daňový balíček k tomu. Aha. Vrátíme se k tomu daňovému balíčku. Hodně se lidi rozčilujou, že díky tomu, že jste zrušili, nebo že se podařilo zrušit superhrubou mzdu, teda zdanění ze superhrubé mzdy, což je teda svinstvo, který si vymyslel pan Kalousek, aby odrbal lidi. Ano. Takže jste v podstatě přidali jenom těm lidem, třeba důchodcům, tam se hovořilo o důchodu, ale i o zaměstnancích, kteří mají vysoké příjmy, protože se to zase bude zvedat nikoli o částky, ale o procenta. Takže je jasné, že člověk, který má 15 000 hrubého, tak dostane mnohem méně než člověk, který má 100 000 hrubého. Ale ono to jinak nejde udělat, protože tam jsou, aspoň se ptám vás, jestli to tak je, tam jsou přece rozdíly od toho, kolik ty lidi mají mzdu a kolik mají důchody. Kdyby se neudělalo nic, tak nedostanou ani ty nejchudší, ale takhle jim tam podle propočtů, který jsem četl, to, tak i těm nejméně příjmovým zaměstnancům by mělo zbýt v peněžence 1 000 korun zhruba. No, jak říkám, tam šlo o to, aby dostali ti lidi vůbec něco. Jo, v ten daný moment. Jinak máte naprosto pravdu, my jsme se už kolikrát snažili, aby to přidávání vlastně důchodcům, aby nebylo procentem, ale aby bylo daný paušální sumou. Tak, ano, ano. Jo, aby každý dostal, já nevím, 500. A je úplně jedno, jak má velký důchod. Ano. Protože to nám přišlo jako spravedlivější, ovšem narazilo to zase na to, že je nás jenom 20 v té sněmovně. Takže vy jste se tam ten daňový balíček. Pane poslanče, já jsem teď přečetl, že ho neměl platit od 1. ledna. A já jsem teď se dočetl a ptám se, co je na tom pravdy, protože to nevím, já jenom jsem četl, že prezident to ani nevetoval, ten balíček daňový, ale ani nepodepsal. Tak jak to vlastně bude s tím zvednutím těch peněz pro ty lidi? No, já se musím přiznat, že nejsem ústavní právník. Já nejsem vlastně vůbec právník. Což jsem rád, protože bože nás chraň před právníky. Ano. Já říkám, právník je dobrý sluha, ale špatný pán. A teď se o tom dohadujou, aspoň podle toho, co prezentovalo ČT24, tak se o tom dohadují právě ústavní právníci, co to znamená. Protože podle vyjádření z prezidentské kanceláře to mělo znamenat, že tím, že to nevetoval, ale nepodepsal, takže vlastně by to mělo začít platit. Možná ne od 1.1., ale od nějakého, já nevím, 10. nebo 14. A teď se dohadujou, jak to vlastně je. No, takže když to neví ústavní právník, tak já to fakt taky nevím. Ale je to podivné, já si teďka bavím spíš z té lidské stránky, nikoli přesně podle zení paragrafů a zákonů, ale já třeba nerozumím, proč se takhle prezident Zeman zachoval. Já celkem si myslím, že mu asi rozumím, protože on na začátku tvrdil, že právě to udělá takovou díru do státního rozpočtu, že to bude vetovat. Ano. Ten daňový balíček.
No ale zřejmě mu mezi tím vysvětlili, jak jsou na tom lidi doopravdy. Že když to bude vetovat, tak v podstatě lidi budou mít velký problém se uživit. Takže si řekl dobře, tak když jsem řekl, že to nepodepíšu, tak to nepodepíšu, ale nebudu to ani vetovat. Já tomu rozumím takhle. Možná špatně, ale prostě teď v tento moment tomu rozumím takhle. On tam říkal právě, že tam je ten daňový balíček, protože se nejenom zruší superhrubá mzda, ale zároveň se... To zatížení na jednotlivce a zvyšují se odečitatelné paušály. Tak Ježíši Kriste, tak proč to nepodepíše, když se jedná o ty lidi? Ona tam bude díra, 174 miliard by to mělo v podstatě stát. Ale když si spočítáme ty, jak se správně řekl, zbytné investice, a to do těch investic jste ještě nepočítal, a to taky budeme platit my všichni, že se budou teď po letech v armádě vyměňovat ty staré UAZy a budou se kupovat terénní Toyoty. No, ty Toyoty Hiace, no, protože když se osvědčili teroristům v Sýrii, tak zřejmě by mohli přežít i naše vojáky. Ano, takže já jsem se bavil s vojáky a oni mi řekli, ano, ty UAZy jsou staré, ale jsou pořád ještě provozuschopné, protože jsou v podstatě lehce opravitelné. Není tam elektronika a opraví to každý zručný automechanik i v poli. Takže jestli by se s tím... A navíc ještě, co mi řeknete k tomu, že se má kompletně přezbrojovat pistolemi, pravda, českými pistolemi, jak armáda, tak policie. No, já jsem samozřejmě nemohl vyjmenovávat všechno, pane Kapale. Já vím, ale... Ale co mi opravdu hnulo žlučí, bylo, když jsem se dozvěděl, že má být armáda přezbrojená na belgický kulomety. No, to jako taky. Když my, Češi, kteří jsme byli zbrojařská velmoc a našima kulometama se bojovalo po celém světě, najednou si kupujeme cizí kulomety, proboha, to jsme v takovém pytli už? Asi. Jako to mě opravdu vytočilo už jako doběla. Protože jsem říkal, jak je tohleto možný, proč proboha ten kulomet nevyrobí v tom Přerově? Nebo v Uherském Brodě, nebo prostě, když tam jsou na to zavedený, mají to tam všechno. Přitom ne, třeba... To je jako, rozumíte, když to vidím, kasy a gripeny a pandury a tohleto všechno, to jsou všechno věci, které se dali tady vyrobit. Jo? Ano, dali se tady vyrobit. Jsem přesvědčený, že kdyby v Kunovicích dostali zakázku prostě udělat dvoumotorový letadlo, který to tam dojede, tak během, já nevím, 4-5 let ho mají. Navíc, proč musí mít naše armáda velkokapacitní letouny CASA? To jsou všechno jenom zbraňové systémy, které slouží k invazivní, agresivní válečné politice naší armády, to neslouží k obraně. Tak znáte moji teorii, nebo naší teorii vlastně v SPD, že my nesouhlasíme s tím, že z naší armády se stal kapesní expediční sbor americké armády a že my chceme ty peníze, my souhlasíme se zvýšením armádního rozpočtu, ale chceme, aby ty peníze šly na vybudování vševojskové armády. Jo? Aby jsme měli zase zpátky armádu, kde budou prostě všechny útvary, od letectva přes protiletadlovou obranu, přes tankisty, kuchaře, jo, prostě zákopníky, všichni prostě tam, jo, protože my potřebujeme armádu, která bude chránit nás tady. Ano, ano. Jo, víte dobře, že bylo cvičení před 2 lety, kdy vlastně armáda, policie a cizinecká policie a celníci zkoušeli uzavřít hranice a zjistili, že jsou schopni uzavřít 200 kilometrů a po 14 dnech vlastně, kdy neměli si kde uvařit, neměli si kam odskočit, neměli si kde vyspat, tak jako to bylo hodně, hodně drsný. Tak půjdeme k dalšímu. Furt jsme u rozpočtu. Tak vy jste tam už o některých pozměňovácích říkal. Můžete přiblížit další, protože jste jich dal několik. Ano, já jsem jich dával několik. Já jsem dával druhej. Protože potom po té válce, která proběhla v Náhorním Karabachu, to si asi těžko někdo tady u nás umí představit, to byla válka, kde prostě města, vesnice byly srovnaný se zemí těžkýma dělama, kaťušema, bombardováním. Turci nasadili drony ozbrojený, kterýma vlastně likvidovali
arménský tanky. Tady si musíme uvědomit, že Arménie je chudej malej stát a Azerbajdžán je bohatý naftový stát, který má ještě za zádama Turecko, který mu pomáhal, takže v podstatě Arméni víceméně neměli šanci se ubránit. Jo. Ale bojovali. Bojovali. Což jako člověk může jenom uznat jako výraz obrovské statečnosti, který tam předvedli. No a teďko došlo k tomu, že když se začali Turci vytlačovat, tak naštěstí do toho vletěli Rusové a zastavili to a řekli, dobře, každý si nechá to, co má, jenomže Turci už mezi tím obsadili historickou část Karabachu, kde jsou teda mimochodem bohužel jedny z prvních křesťanských památek. Ano, vím. To je nějaký první, druhý století našeho letopočtu. A v podstatě došlo k tomu, čemu došlo v roce 39 tady u nás. Jo, že v podstatě oni vysídlili všechny Armény a poslali je prostě dál na východ do Arménie. A já jsem chtěl navrhnout, aby teda těch 70 milionů místo na to rozeštvávání těch cizích režimů, aby bylo převedeno na pomoc těmto lidem, kteří přišli úplně o všechno. Jo, který prostě vyhnali z baráku, přišli o všechno prostě a museli utíkat. A nemají nic. Tak jsem říkal, jako to je obrovská krize humanitární. My jako Čechoslováci bychom měli především jako jim rozumět, protože jsme si tím taky prošli, naši předkové, a měli bychom jim pomoct. No tak samozřejmě vládnoucí koalice mě to taky smetla ze stolu, ale aspoň musím říct, že aspoň mám klidný svědomí, že jsem se snažil o to, že jsem pro to něco udělal, pro ty lidi. Prosím vás, jakým způsobem odůvodňovali to svoje zamítavé stanovisko? To by mě moc zajímalo, ty vládu. To se neodůvodňuje. Paní ministrině prohlásila, že s tím nesouhlasí a oni to zamítli a bylo. Jenom zvedli ruku. Takže je to takový jako strašně smutný, protože na jednu stranu vidíte, když se rozklíčujete a rozevřete si ten rozpočet, najednou vidíte, kam prostě tečou naprosto příšerný peníze. Ale zjistíte, že ti, kteří to doopravdy potřebujou, jo, že to nedostanou, protože já jsem se takhle strašně snažil, aby jsme pomohli Jordánsku. Jo. V Jordánsku je 2 miliony syrských uprchlíků a jemenských uprchlíků a iráckých uprchlíků. Prostě ze všech válek, které jsou okolo, utekli všichni do Jordánska. Jo. A Jordánsko, chudej pouštní stát, který má velmi omezený zdroje, tak samozřejmě je na břiše teďkon a snaží se nějak přežít, nějak je uživit, protože třeba tam mají takový problém, že neziskovky podporují uprchlíky nebo ty migranty, ale místní, kteří jsou stejně chudí nebo chudší, než jsou ty migranti, tak nedostanou nic. Jo. Tak samozřejmě jim to zvyšuje poměrně značně jako sociální napětí. A navíc ještě jsem říkal, každý migrant, který zůstane v Jordánsku, tak nejde do Evropy. Tak pomožme Jordánsku. Ne, to nemůžeme, protože tam je nějaký embargo a my jim pomáháme, že tam je medevak, že tam je naše nemocnice. Jsem říkal, dobře, ale to je málo. Jo, když dáváte prostě na gruzínský včelaře, tak proč nedáte Jordáncům na to, aby hlídali migranty, aby nešli dál. No, tak a to taky neprošlo. Jo, přitom takže tam jsou tábory. Já jsem viděl videa, ty tábory, tam to je opravdu příšerný. Vy jste tam dokonce byl, takže mi to asi potvrdíte, že tam jsou ty lidi v příšerných podmínkách, vyhladovělí, vychrtlí. No, tak ten tábor, to Zatari, co jsem viděl, tak to bylo v podstatě takový městečko postavený z prefabrikovaných baráčků. Ti lidi se tam spíš nudili, než by tam měli nějaký velký problém. Samozřejmě jako uzásobovat to, když máte město, ve kterém je 70 tisíc lidí, takovýhle, tak není vůbec jednoduchý. A ufinancovat to. Ano. Takže taky pořád jako Jordánci si na to musí půjčovat, ale rozumíte, to je něco jiného, když si půjčujou Jordánci na to, aby uživili uprchlíky, který tam mají, než když si půjčujeme tady na to, aby jsme koupili výběhový americký vrtulníky. A nebo abychom dotovali nějaké africké státy jako pomoc, že jo? Protože tam jdou taky pěkné peníze. No, protože, hele, já jsem se snažil celou dobu o to, aby když někomu dáváme rozvojovou pomoc, tak aby to byla pomoc, která otevře vlastně styky, otevře prostě nějaký biznis a aby jsme potom na to mohli navázat normální komerční činností. Ano. Jo? Protože já vím, že třeba v tom Jordánsku tam byly československý čerpadla, který tam pracovali 40 let a byli známí, protože když se něco porouchalo, tak první vesnický kovář to opravil. Ano, ano.
Takže oni ani o nějaký sofistikovaný věci moc nestáli, protože věděli, že tam, když se něco porouchá, tak to může vzít a vyhodit, protože už to nikdo neopraví. Ale ty naše věci tam měli rádi. No. Já jsem vždycky říkal, dělejme rozvojovou pomoc tam, kde zaprvé víme, že si od nás potom můžou něco koupit a kde to prostě otevře nějaký tu obchodní linku. Další problém. Jenomže tam je problém v tom, že to by neživilo ty neziskovky, jak jsem říkal. Tak na začátku. A teď jsme u toho velkého problému, o kterém já chci hovořit. My tady máme spoustu neziskovek, těch správných, které opravdu plní ty své neziskové úkoly. Protože mezi neziskové spolky, to jsou dneska každý spolek je neziskovka, tak máme od dobrovolných hasičů, jejich si nesmírně vážím a jejich práce, přes různé zahrádkáře, včelaře zmiňované, ale tam na ty peníze nejdou. A pak tady máme několik stovek až tisíců politicky působících neziskovek. A vím, že SPD marně volá po aspoň mírnější formě amerického zákonu FARA, který platí v Maďarsku, v Izraeli, v Ruské federaci, a to je o omezení činnosti těchto neziskovek, které dostávají peníze a slouží v podstatě z cizích službách a jdou proti vlastnímu národu. Ale nejenom, že oni dostávají peníze, takový člověk tísni ze zahraničí, třeba z norských fondů, ale i ze státního rozpočtu. Pro boha, proč ta vláda a ministryně Schillerová, proč nezatne tipec, když my máme tady půlbilionový schodek? A to nehovořím už o tom bilionu, který se schválil na jaře. Tak proč neutne tipec těmto v podstatě bezedným dírám, který ty peníze použijou stejně většinou sami pro sebe? No, já bych v první řadě chtěl říct, že jsem sám pro jednu neziskovku 2 roky pracoval. Jo. Tak jako, abych to uvedl, že neziskovky jako takový, že o tom přece jenom něco vím z vlastní zkušenosti. Co se týče neziskovek, který provádějí skutečně tu činnost, že se starají o starý lidi, o bezdomovce, o nemocný, pomáhají chudým, to je obrovský plus a obrovská ostuda státu, že tohle musí dělat neziskovka, protože o to se měl postarat stát, podle mého hlubokého přesvědčení. Co se týče těch neziskovek s tím politickým programem, tak ono to jde daleko hlouběji, pane Kapale, protože když si otevřete stránky Člověka v tísni a podíváte se, kdo všechno je sponzoruje, tak zjistíte, že oni z těch 7 miliard zhruba dostávají asi 1,5 miliardy ze státního rozpočtu tady od nás a zbytek jde ze zahraničí. Ano, já vím. A pak je zajímavý si to rozklíčovat, jako kdo je financuje. A když si uvědomíte propojení Člověka v tísni na Českou televizi, že jo, tak potom ten kruh se začne postupně uzavírat. Jo, aby to odpovědělo na tu vaši otázku. No a víte dobře, že premiér Babiš tak jednou vystoupil s tím, že prostě politické neziskovky zaříznou a že to budou chtít takhle udělat. No a během 3 dnů prohlásil, že se zmýlil a že nic se zřezávat nebude. Já si to pamatuju, protože Šimon Pánek řvali rektorka. Použil tuto řečnickou otázku. A když si uvědomíte, že já nevím, ministerstvo zahraničních věcí, pan ministr Petříček vede jako neziskovku, tak tamto propojení na ten neziskový sektor a na ty liberály vlastně až dotažený do těch pirátů prostě, tam je celkem markantní. A samozřejmě to otáčí celou situaci, která je tady u nás, protože najednou zjistíte, že tady prochází snaha o to, aby v podstatě nevolené struktury usurpovaly moc těch volených. Ano, ano, ano. Jo, že v podstatě dochází k pokusu o transfer moci z demokratických struktur na ty demokratické, protože najednou zjistíte, že prostě o důležitých věcech vždycky tam jsou, já nevím, odbory, podnikatele a nějaká občanská společnost. Tam je nějaká neziskovka, kterou nikdo v životě neviděl. Jo? A oni mluví za zbytek neziskové společnosti, za zbytek národa. Jo? Jako, kde berou tu aroganci prostě najednou, jako si to usurpovat, tento
tento mandát, který nemají. A jako to je hrozně, hrozně blbý téma, protože najednou zjistíte, že kdo, nevíte, kdo tady vládne, kdo tu nevládne. A najednou zjistíte, že prostě jsou neziskovky, které mají neskutečný vliv na naši zahraniční politiku. Ale furt je to jenom neziskovka. Jo? Ano. Když to zahraniční politiku má určovat stát, prostě vláda, ministerstvo, jo? Ale a ne o to, aby vystoupila nějaká neziskovka a začala říkat prostě, že to bude takhle. Jo? Bohužel to tak funguje, ano, je to tak. Takže samozřejmě jako politické neziskovky jsou náš úhlavní nepřítel, proto je vedená ta šílená kampaň proti nám, že zejména právě kamkoliv se dostanou ty liberálové od školství prostě přes tu takzvanou občanskou společnost těch neziskovek, tak najednou zjistíte, že tam si o nás myslí, že prostě máme vlčí hlavy a žereme malí děti. Tady co se týče těch neziskovek, tak oni velice úzce a řekl bych úspěšně spolupracují s Piráty. A proč spolupracují s Piráty, pane poslanče? Takhle, kdo jsou to Piráti? Piráti jsou součást mezinárodní organizace, která se jmenuje Pirátská internacionála. Jestli se nezměnilo jejich vedení, tak by jim stále měl velet ten belgický muslim. Ano. A v podstatě jsou to ultraliberálové, víte dobře o jejich propojení na Antifu. Ano, ano. Propojení Bartoše na Antifu, že jo, tam je x fotek, kde on se fotí s různýma standardama, Goodbye White Pride a Antifa a já nevím co všechno. A to jsou lidi, kteří jsou internacionalisti. Jak už sám tento termín napovídá, tak oni prostě jsou nepřátelé národních států, protože oni chtějí, aby všechno bylo internacionální, aby tady žádné hranice nebyly, žádné státy nebyly, žádné národy nebyly, všechno bylo prostě spojené. Takže to je přímo v rozporu s tím, co hlásáme my. A bohužel je to celkový trend, který jde i z Evropské unie a vlastně z takových těch hlavních křídel. Já jsem v tom plenárním shromáždění Rady Evropy ve výboru pro migraci a tam vlastně to je takový poradní orgán, který vymýšlí nějaký deklarace o lidských právech a posílá je na Evropskou komisi a to je potom posílá na schválení do Evropského parlamentu. No co odtamtať vychází za deklarace, to bych vám přál jako si číst. To jsou prostě neskutečné věci. Řekněte některé z nich. No tak například, jak se chystá teď nový migrační pakt a ta nová migrační politika EU, tak to předcházela deklarace o, protože to byla taky aféra, o záchraně životů na moři. Podle námořního zákona, když narazíte na trosečníka, tak ho máte vytáhnout a odvíct do přístavu. Jo. Ano, ano. No jo, jenomže ono to v praxi funguje tak, že prostě 50 migrantů nasedne na nafukovací člun, vyjedou na hranici libyjských výsusných vod, odtamtať si zavolají pro odvoz, přijede loď nějaký neziskovky, když už je dostatečně blízko, oni propíchají člun, ten se potopí, oni naskáčou ve vestách do vody, z té neziskovky je vyfotěj, že je tahají z vody jako ve vestách, jako trosečníky a odvezou je do Itálie. Ano, ano. Jenomže občas taky tam přijede loď libyjský pobřežní stráže na lodi a odveze je zpátky do Libie. To je malér, samozřejmě veliký, neziskovkářský. Takže přišel poslanec za Chorvatsko, nějaký Hajdukovič. Za Chorvatsko? No, s teorií nebo s deklarací, aby teda tento zákon byl rozšířen o to, že ti migranti mají být nejenom vytažení a odvezení do přístavu, ale odvezení do přístavu, kde jim budou poskytnuty veškeré potřeby a kde můžou požádat o pobyt a o azyl. A hned na to vyhodil nějakých asi 350 milionů eur nebo půl miliardy eur, takový nějaký šílený peníze. Tam šlo v podstatě o to, aby bylo nařízeno, že kdokoliv je vytáhne, že musí odjít do té Itálie nebo do toho Řecka. Proti tomu my jsme se snažili teda tomu zamezit, tyhle deklaraci, protože jsme to samozřejmě považovali za další černou díru, prostě kudy potečou migranti do Evropy. A
byl o to velikánský boj na plenárním zasedání, na plenárním shromáždění, když už se o tom jednalo, tak tam na nás ječeli nějaký dvě slaňanky, jak jsme nelidové, že jsme inhuman, jo, že prostě nemáme žádnou solidaritu, žádný soucit a takovýhle prostě pes by od nás kurku nevzal. Já jsem na ně tak koukal, jsem mi říkal, jako oni sedí na Islandu, ale Evropu by zaplavili prostě migrantama. Jo. Ano, ne, ano, ano, na Island tam se jim nechce, tam je zima. A teď si představte, pane Kapale, že tahle deklarace za 14 dní po téhle diskuzi už byla v Evropském parlamentu, kde neprošla o dva hlasy. Já vím od Ivana Davida, ano. Zaplať pán Bůh. Takže já jsem se strašně smál, protože když jsem potom pana Davida viděl, tak jsem říkal, to byl určitě váš a Blažkův hlas, jo. To neprošlo. Ano. Ale rozumíte, ale takovýhle deklarací, které jsou naprosto nesmyslný, naprosto šílený. Teďko je velká, pořád se tam řeší takzvaný pushback. Jo, to je takovej zase eurospeakový termín, který znamená vlastně jako tlačit zpátky. A znamená to, že prostě některé státy, představte si, si dovolej jako odmítnout ty migranty, vpustit je na svoje území a tlačí je zpátky. No a jak teď jako proti tomu, že se to musí nějak zabránit a že hlavně, aby se to netýkalo dětí. Jo. A když jsem se pokoušel dopátrat toho, koho považují za dítě, tak mě k mýmu nesmírnému úžasu bylo řečeno, že dítě je každý, komu je míň jak 18. Což samozřejmě je zajímavá informace, když si uvědomíte, že jsou to lidi bez dokladů. Ne, no. Jo? Tak jsem se ptal, jak poznají, komu je míň jak 18. Mně bylo řečeno, že to nepoznají, že musí vycházet z toho, co jim ten dotyčnej řekne. To je jsem ale spat ze židle, pane Kapal, když mi to řekli. Opravdu. Nedivím. A oni vám to řeknou jako naprosto jako přesvědčení, že to je ten jediný správný postup. Jo? Já o tom vím, protože jsem se dočetl, pane poslanče, že některý lékaři, mám dojem, že to bylo před slovinskýma nebo chorvatskýma hranicema, jak tam byly ty nepokoje, tak udělali u několika těch migrantů, kteří tvrdili, že jim je pod 18 let, tak udělali lékařskou prohlídku a podle stavu kostí, zubů, já nevím, nějakých ukazatelů, tak se ukázalo, že to jsou lidi mezi 22 až 26 lety. To znamená, že oni pod osobě řeknou, že jim je 17 a přitom jim je o 10 víc a nikdo to podle těchto idiotů v Evropské unii nebude zkoumat takýmto způsobem, když už tu lékařskou vědu máme natolik vyspělou, že to pozná. No to vám odpovím. Já jsem položil úplně stejnou otázku, a bylo mi řečeno, že samozřejmě to se nejlíp pozná podle sexuologické prohlídky. Jo. Mm. Ale že ty prohlídky byly shledány jako příliš invazivní, takže od nich bylo upuštěno. No a pak samozřejmě další další problém, protože samozřejmě oni všichni přicházejí s perfektníma informacema a vědí, že když se prohlásí za mladistvýho, tak nesmí být vypovězený. Ano. Jo? To znamená, on když řekne, že je mu 16, tak tím pádem veškerý extradiční řízení se zastavuje. Ano, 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 ano. A už se potom vůbec neskoumá blíž, jestli je to práva, pravda a ta, vlastně to vyhození zpětně už nelze provést. Jasný. A teď mi řekněte... No, proto my chceme, a máme to i v programu, aby když někdo prostě na vstupu přijde bez dokladu a zalže o sobě, aby měl prostě doživotní zákaz vstupu do Evropské unie. No jo, ale když jsou bez dokladu, tak jedně podle otisku prstů a to taky neumáhne. No samozřejmě, ale podle těch otisků prstů už se dá zidentifikovat, že jo. Pak samozřejmě jsou borci, kteří vždycky, když jsou v táboře, tak si ty prsty opálí zapalovačem, že jo, aby je nebylo možné identifikovat. No ale tak s takovými lidmi se vůbec nemají bavit. Ano, je to pravda. A teď mi řekněte, pane poslanče, jednu věc. Co pak ti lidé tam v Radě Evropy, v Evropském parlamentu a v Evropské komisi a různých těch výborech, co pak oni nevědí, že ti migranti, který nám sem chodí, takže to nejsou utečenci před smrtí a před válkou, ale že jsou to de facto vojáci, kteří nás sem přijdou, ti muslimští dobít tu Evropu. Když to mají z historie, to musí vědět. Pane Kapale, jestli dovolíte, abych citoval pana doktora Davida,
který prohlásil, že to, co zažívá v Evropském parlamentu, nezažil za celou svoji dlouhou kariéru v bohnický léčebně. Hmm, tak to vypovídá teda o tom, jaká úroveň tam je v tom Evropském parlamentu, ano. Jako ti lidi jsou jako úplně mimo. Já když jsem tam přišel, tak jsem přemýšlel, co berou. No, říkal, to přece nemůžou být normální lidi, aby takhle uvažovali. Tak teďka před přestávkou půjdeme na další téma, který mě dost zajímá. V poslední době se na různých sociálních sítích objevují ty různí trolové, a já nevím, jak se tomu všechno na to, jak se jim nadává, nebo jak se pojmenovávají. A začíná, já bych řekl, sofistikovaný a masivní útok na SPD, právě protože už máme 10 měsíců do voleb. A hrozí tady, že SPD bude hodně posilovat. Pane poslanče, existuje vůbec nějaká obrana před těmi lžemi, nebo lži a výmysly, kterými SPD častují? Vždyť ty lidé vyloženě lžou. Pane Kapale, teď jste otevřel jako věc, která mě velmi trápí, a to je vědomí toho, že vlastně ty nadcházející volby budou naprosto zlomový, převratný. Ano. Ano. A jsou v podstatě, jsou to volby, které na dlouhý, dlouhý roky určí budoucnost téhle země. Protože proč si to myslím? My jako konzervativní demokraté jsme většinou teda starší lidi, 45+, podle statistik, a vymíráme tempem zhruba 400 tisíc lidí od voleb do voleb za ty 4 roky. Ano. A na místa těch mrtvých nastupují prvovoliči, přesně, což už jsou produkty toho liberálního školství, výsledky, řekl bych, působení té takzvané občanské společnosti a působení různých aktivistů a podobně, kteří mají z té přípravy už naprosto jasně naprogramovanou hlavu, koho mají volit a jak je toto pravý teprve. A my víme, a oni to vědějí taky, že tyto volby jsou poslední, které můžou ještě změnit ten kurz toho našeho parníku vlastně do toho ledovce. A ještě se tomu můžeme vyhnout, ještě to můžeme přežít jako národ. Ale když to projedeme prostě tyhle volby, tak v podstatě naše děti nám budou chodit plivat na hrob, protože nás až pochopí, do jaký situace jsme je přivedli, tak budou říkat, že to je naše vina. Jo, stejně jako, jak říkal Ben Kuras, takový ten kreslený vtip, jak ta holčička v čádoru stojí u postele svýho dědečka, který umírá, a říká mu: dědo, pro boha, jak jste to mohli nechat dojít takhle daleko? A děda říká: nechtěl jsem vypadat jako rasista. Takže ty volby, pane Kapale, ve svém důsledku totiž rozhodnou mezi Bartošem a Okamurou. Ano, já to říkám taky. Ano. Protože je úplně jedno, jestli vyhraje volby Babiš nebo ne, protože je docela možný, že se mu nepodaří sestavit vládu, pakliže se si lidi nevzpamatujou teda a nepůjdou volit. A Bartoš už se prohlašuje premiérem. Ano. Se podívejte, jak se všechny ty takzvané demoblokové strany, jak už se k němu lísají. Ale v momentě, kdy prostě lidi si musí říct, jako jestli opravdu chtějí zapomenout na Českou republiku jako stát, na Čechy jako národ, jestli chtějí, aby jejich děti fetovali už na škole, jestli prostě si myslí, že zadlužený, zotročený národ, který tady bude montovat pro cizí lidi, že to je ta pravá budoucnost, kterou chtějí pro svoje děti, no tak ať volej Bartoše nebo nějaký demoblok, protože ono totiž teď v tento moment, pane Kapale, je úplně jedno, koho budou volit, protože buď to budou volit SPD, anebo někoho ostatního. Ano, je to tak, SPD proti všem, jako husiti. Protože my jsme jediná opozice, která tady je. A jediná relevantní opozice, která se dostane do parlamentu. A proto nás taky nenávidějí. Ano. Protože vědějí, že my jsme jejich přímý ideologický nepřítel. Jo? Protože my říkáme,
my nechceme internacionalismus, nechceme socialismus, my jsme demokrati, my chceme demokracii, my chceme, aby stát tady řídila většina, která se stará o menšiny, ne aby stát ovládali menšiny, které budou terorizovat většinu. A prostě my jdeme přímo proti nim, takže oni se nebudou štítit ničeho, oni si budou vymýšlet, jsem zvědavý, co si budou vymýšlet i na mě třeba, ale prostě nezastaví se před ničím. Ano, taky víte, že prostě ti lidi, kteří tam píšou, tak už jenom jako z jejich jazykového projevu víte, co jsou zač. Víte, jak jsou vzdělaní, že kvůli Hrubek tam udělají. Víte, já tady chci říct jednu věc, navazuju na to, co jste říkal, pane poslanče. Lidi, kteří nebudou chtít volit záchranu České republiky a nebudou volit SPD, tak už teď by měli začít trénovat a mlátit pětkrát denně hlavou vozem. Protože nic jiného než toto je nečeká. A pokud by nemlátili tou hlavou vozem, tak nebudou mít čím, protože jim uříznou. No. Uvědomte si, že islám je ideální režim na ovládání takovýchto lidí. Ano. Protože je naprosto nesmlouvavý, krutej, středověký metody. Jo. Ano. Což bude docela zajímavý, protože když si uvědomíte, že souběžně s tím, co tady hlásí, je tady ta propagace té homosexualizace společnosti vlastně. Ano. Jo. Další tak taková věc. Samozřejmě v momentě, kdy sem vletí islamisti, tak s nima budou velmi rychle hotoví. Ty budou první, přesně tak. Ale ono, pane poslanče, tady vidíte už, jak se to všechno formuje pro tu islamizaci Evropy. A vidíme to i na tom, jak se programově ničí křesťanská víra. Já nejsem věřící, já jsem agnostik. Jsem vychován v křesťanském prostředí, na křesťanských zásadách a vadí mi, jak se programově ty křesťanské zásady evropského bílého obyvatelstva, tedy toho původního, tak jak se pošlapávají. Podívejte se, ve Francii schořelo jenom za letošní rok přes 1500 kostelů, nebo bylo poničeno. Nikdy jsem se nedočetl o tom, že by se pachatelé našli a potrestali. Takže to je už jenom takový náznak, jak se to všechno připravuje na tu islamizaci. Nemyslíte si? Já jsem o tom hluboce přesvědčený, protože já si myslím, že to nekonečné pokrytectví Evropské unie je tady konkrétně na té islamizaci vidět v celý svý nahotě. Ano. My jsme měli setkání evropských výborů V4, kde jsme se právě bavili taky na téma integrace migrantů. Já jsem říkal, no jo, ale my tady u nás máme nějakých 620-640 tisíc legálně působících cizinců, kteří jsou perfektně integrovaní. A nikomu nevadějí. Ale když se podíváme na západ od našich hranic, tak vidíme prostě terorismus, vidíme hořící kostely, vidíme pobyté kněze, vidíme znesvěcené hřbitovy. Ano. A to prostě není něco, co bychom chtěli tady u nás. No a fakt je, že jediný, s kým jsem si rozuměl byl maďarský kolega, protože Slováci tam nebyli a Poláci tam nebyli a Slováci se dívali tak jako hodně vlažně na tohle. Tak oni tam mají ten čaputismus, že jo, tak to mají složitý. Ano, mají to složitý. Čaputo Matovičovismus. Ano, dá se to říct i takhle. No. No, protože to je tam. Ale pane Kapale, to je kariéra, co? Najednou za 4 měsíce z naprosto neznámý, bezejmený úřednice někde na okrese, hele, prezidentkou. To je fofr, co? Je vidět, že pan Sereš má hodně peněz a dlouhý prsty, protože on se netajil tím, že ji tam usadil, stejně jako pana Havla. Já jsem viděl video, kde on říká, že už si vyhlédl někdy v 78. 79. roce Václava Havla a pracoval na tom, aby ho usadil do křesla prezidenta. No a ono se to podařilo. U Čaputové no, to tež. Mě nejvíc baví na tom ta skutečnost, že vlastně všichni ti takzvaní havlističtí liberálové se vyznačují obrovskou nenávistí vůči komunistům. Zřejmě se k ním nedostala informace, že to byli komunisti, kdo ho zvolil. Ano, především, protože tam byli v tom federálu většinou komunisti.
Ano. To je jasné. Tam byli snad sami. No. Sami komunisti. No tak byli tam taky nějaký lidovci. Mm. To byli členi. A byly tam nějaký národní ty Československá strana socialistická. Ano, a lidovci. A lidovci to byli členi, ty členové Národní fronty. Národní fronty. Přesně tak. Pane poslanče, máme 20. hodinu. Já vám děkuju za zajímavé povídání. A teď si dáme 4 hodinky přestávku. A vy, vážení přátelé, už vidím, píšete na pana poslance Jiřího Kobzu dotazy SMS-kami. A od 8:45 budete moct i volat na telefon 731 720 756. Tak a teďka si pustíme pár písniček a pane poslanče, zůstaňte připojen a ve 8:45 se budu těšit opět naslyšenou, ano? Dobrý, děkuju. Hezkou pauzu. Taky. A je po přestávce. Já volám pana poslance Jiřího Kobzu. Slyšíme se? Slyšíme se jasně a zřetelně. Děkuji. Já vás taky. Ještě jednou dobrý večer. Dobrý večer vám, posluchačům. A protože tady máme dost otázek, tak se podíváme na ty otázky, které přišly. SMSky tedy. Dobrý den. Co se týká těch daní od nového roku, tak můj zaměstnavatel to vyřešil tak, že částku, kterou bych získal díky novým daním, tak mi k Vánocům ponížil o tuto částku mzdu, tak abych nic navíc nedostal. Toliko z praxe, ale zajímá mě ta buzerace kolem očkování. Chtějí nás šikanovat, pokud se nedáme očkovat. Španělsko udělalo seznamy odmítačů. Němci nechtějí lidi pouštět do restaurací a tak dále. Tyto věci asi ústavnímu soudci Rychetskému vadit nebudou, píše posluchač Jiří. Tak nejdřív k tomu, že ten zaměstnavatel mu snížil tomu panu Jiřímu mzdu o tu částku, no to je sprostiárna. Sprostiárna to je, ale jsou to zaměstnavatelský vztahy, to znamená, že on to, ten zaměstnanec to nemusí brát. Tak ono těžko se tomu bránit. Vždycky je otázka, jak se dohodnou, na jakém platu, co mají ve smlouvě a tak dále. To je jako těžko takhle na dálku nějak posuzovat. Já vím, ale ono tam ty vztahy zaměstnance s majiteli nebo zaměstnavateli jsou v současné době složité, protože, jak známo, narůstá a to dost podstatně nezaměstnanost, protože díky tomu šílenství covidovému tak mnoho firem zavírá a zlikviduje. Já jsem teďka četl, že velká oděvní firma Blažek vyhlásila sama na sebe insolvenci, to znamená, že všechny zaměstnance, které měla, propustili. No, podívejte se, on teďko samozřejmě dostává každej na frak. Hmm. Jak víte, já mám malou firmu, obchoduju s vínem, zásobuju restaurace a vinárny. No a když jsou vinárny zavřený a restaurace, no tak já samozřejmě taky neprodám. Ano, ano, ano. A pak mám nějaký ještě nebytový prostory, který pronajímám jako kanceláře, no ale protože spousta firem to zavřela, tak už taky nemám nájemníky, takže taky prostě na tomhle tom krvácím. Prostě doba je jako opravdu zlá. Ano je. Ale musíme si uvědomit, zase je to otázka vlády a je to otázka imigračního, protože je tady pořád těch 630 tisíc cizinců. Tak v podstatě oni by měli chránit v první řadě pracovní místa pro český občany. Ano, to měli. Jo, takže oni jako ty vztahy se zaměstnavateli typu Amazon a podobně jako bývají někdy velmi drsné, ale je to daný tím, že v podstatě agentury sem dováží lidi z Rumunska, z Mongolska, odevšať možně, kteří tady pracují prostě za ty žebrácký mzdy a díky kterým ty naše mzdy nebo mzdy našich lidí zůstávají takhle nízký, protože ta agentura, když to Čech odmítne vzít, tak agentura prostě přiveze dalšího cizince. Přesně, ano, ano, ano. A to si myslím, že je svinstvo. A tohle to by mohla vláda ale ovlivnit. Víte, pane Kapale, já jsem měl před 3 týdny jsem měl schůzku se zástupci kanceláře Tajvanu v Praze. Bylo to velmi, velmi zajímavé, protože jsme taky řešili mimo jiný otázku migrace, jak to řeší s migrantama na Tajvanu. Když ho tady všichni díky Vystrčilo, vy prostě až zboštili, ano. Tak mě to zajímalo. No a oni jako celkem jsme si rozuměli, pánové jako byli velmi otevření, já jsem jim za to vděčný. Já říkal, ale u nás je to tak, že cizinec může přijet v momentě, když má kontrakt na práci, tak dostane povolení na dobu trvání toho kontraktu.
Ano. Ale přijede sám. Neexistuje, že by sebou tahal rodinu. Jo? Hmm. A skončí kontrakt, jo? No a zaměstnavatel mu prostě dá letenku a řekne, tak těšilo mě velice, naschle. A tím to končí. Jo? Hmm. A tady zase právě díky té, řekl bych, podivně liberální politice Evropské unie, Schengenu a prostě tomu, že kdo už se dostane do Evropské unie, tak se z ní těžko dostává. Tak v podstatě ty agentury, což je akorát klička, jak přemostit ten proklínaný systém Schwarz, který byl velmi funkční mimochodem. Ano, věr. Jo. Tak oni dovážejí cizince. Na to, co by jinak dělali Češi, právě třeba i v tom systému Schwarz, tak dovážejí ty cizince. No a ti tady dělají prostě za minimální mzdy a díky nim prostě ty mzdy našich lidí zůstávají stejný. Jo. Máte pravdu. Já když jsem ještě chodíval, nebo když jsme ještě jezdívali... A pardon, pane Kapale, ještě jednu věc. Ano. Když právě nám jako vytýkali... co by se dělo, kdybychom uspěli a opustili jsme Evropskou unii, že nás to bude stát nejméně 300 tisíc pracovních míst, tak já jsem jim vždycky říkal, ale je tady 600 tisíc cizinců, kteří tady pracují. Takže to nebudou český pracovní místa, o který se přijde. Tady stačí prostě jako těm adekvátnímu počtu cizinců prostě zarazit pobytový povolení a pracovní povolení. Ano. No a ty místa se uvolní. Ta vláda je tady od toho, aby se starala o naše občany v první řadě. A nebo se mýlím? Já si myslím, že to je tak, má být, mělo by to tak být, ale jak vidíme, není. Já jsem chtěl jenom dodat, že tohleto, vidíme to dovážení těch pracovníků do českých, do provozen na českém území, na každém kroku. Například v IKEA, já už tam teď nejezdím. Já jsem vyhlásil na IKEA embargo, protože oni podporují LGBT a Prague Pride a podobné zrůdnosti, tak jsem řekl, IKEA už mě neuvidí. Ale předtím tam všechny ty pracovníci, kteří, nebo pracovnice, kteří se starali o tu jídelnu a o mnoho těch, co doplňovali zboží, tak byly Ukrajinky. Hmm. A já jsem se tam bavil s jednou mladou maminkou, která říkala, že se zajímala o tu práci, protože by potřebovala si přivydělat. A bylo jí řečeno, že se musí obrátit na agenturu a agentura jí řekla, že za ní by musela platit sociální a zdravotní pojištění, což za ty Ukrajinky neplatí. A to je celý, pane poslanče, problém dovážení pracovních sil zvenčí. Je to levnější pracovní síla pro zaměstnavatele. No samozřejmě, ale také to drtí naše pracovníky, protože to umožňuje zaměstnavatelům držet ty platy takhle nízko. Přesně tak, proto to dělají. A to si myslím, že je špatně. Je to špatně. Dalo by se to zařídit. Tady další věc. Píše pan Jiří, že nás chtějí šikanovat. Vám o jeden hlas neprošlo návrh poslankyně Maříkové, byl to hlas Piráta, ostatní hlasovali pro váš návrh, že lidé, kteří odmítnou se nechat vakcinovat proti koronaviru, takže by nesměli být jakýmkoliv způsobem porušována jejich lidská práva, to znamená sankcionována. Neprošlo to a už to tady vidíme. Já už jsem četl od premiéra, od ministra vnitra Hamáčka, no, že ti lidé, kteří budou mít potvrzení v očkovacím průkaze, což je nesmysl, protože očkovací průkaz měli děti do 15 let. Tak já ho mám ještě do teďka. Já vím, ale já ho nemám. Takže budou moci chodit bez problémů do restaurací, jezdit na dovolený, lítat letadlem na dovolený. A lidi, kteří to nemají, tak to nebudou moc dělat. A hele, Španělsko už oznámilo, že budou dělat seznamy odmítačů, že to bude neveřejné, ale zároveň tyto odmítače, ty seznamy poskytnou všem členským zemím Evropské unie. Takže svinstvo jako hrom, co říkáte? No takhle, v první řadě já musím za sebe říct, že tím, že jsem pořád někde cestoval, tak jsem pořád byl průběžně očkovaný proti spoustě různých nemocí od
samozřejmě těch dětských a takových těch základních, co byly tady u nás, to znamená v době mého dětství neštovice, tuberkulóza, tak potom nějaký ty, řekl bych, exotický nemoci. A vím, že třeba do některých zemí tam byl vstup, jenom když jsem opravdu měl v tom očkovacím průkaze, že jsem byl očkovaný třeba proti žlutý zimnici, nebo spavý nemoci, nebo prostě proti nějakým takovýmhle nemocem. Takže není to nic novýho, jako v tom smyslu, že některé státy se chrání tím způsobem, že když chceš vstoupit, tak musíš doložit, že jsi očkovaný. Jo, to tady bylo od jak živa v podstatě, co já pamatuju celý svůj dlouhý život. takže já v tomhle tom nevidím nějakou obrovskou tragédii. Já jsem svoje názory, co se týče očkování, publikoval už na Facebooku a na sítích. Já mám výhrady ani ne k tomu očkování jako takovému, jako k té vakcíně, která se používá, protože podle mýho názoru vakcína, která spatřila světlo světa před 8 měsíci, tak ještě není dostatečně vyzkoušená. A navíc je to na bázi genomu, ano, což samo o sobě jako není úplně obvyklý. Takže mýmu chápání vakcín, ale teď mluvím za sebe, prosím vás pěkně, jo, se spíš blíží ten systém, jak se teď spojili Britové AstraZeneca s Rusama, se Sputnikem, který na sebe navázali, vlastně v tom, tak spíš ta jejich vakcína jako je mi nějakým způsobem tak jako morálně bližší, bez toho, že bych o tom věděl nějaký technický detaily. Ale to, že Španělé chystají seznamy lidí, který nějakým způsobem se vzepřou tady tomu, bez toho, že by, abych tak řekl, ti lidé měli nějakou alternativu nebo nějakou možnost prostě jinou než tohleto, tak to samozřejmě je napováženou, protože seznamy nevhodných lidí, že jo, to už tady se řeší hodně dlouho i u nás. Ano. Navíc nebudeme mít možnost, jak bylo řečeno ministrem zdravotnictví Blatným, si vakcínu vybírat. Česká republika nakoupila tu nejdražší a nejhorší vakcínu od Pfizeru. Tak to je dream job, že jo, jak se říká česky. Ano, dream job. No, protože jako globálně dodávat miliony vakcín, jako to prostě, kdo to má takovýhle job, to jako u Pfizeru mají vyděláno na 30 let dopředu. Takže je to, já nevím, jak se pod tomu bránit. Já osobně... Pane Kapale, jsme Češi, přiznejme si to. V Čechách se nic neutají, takže určitě se bude vědět, jakou vakcínou se u koho očkuje. To je pravda, v Češi všechno vykecají. Jdeme dál. Prosím, může mi někdo z vás objasnit, proč je používaná ta nejproblematičtější vakcína? Podle mě je to špatné. Nevím, tak teď jsme se o tom bavili, ale... Někdo, proč kupujeme výběhový americký vrtulník? No právě. No protože se vyfotil pan premiér s Donaldem Trumpem v Bílém domě. Tak za to se musí koupit ty výběhový vrtulníky. A navíc oni nemají ani kolečka. Takže se budou muset dávat... Tam je ta cenová proporce je asi taková, jestli si dobře vzpomínám, že za dva Bely americký byly 3 Agosty italský, akorát, že ty Agosty byly kompletně vybavený a vyzbrojený. No, ano. Takže další... nevím, ale superhrubou mzdu zavedl zimní král dnešní kritik čehokoliv tlustý, píše pan Václav. Já nevím, já mám dojem, že ten tlustý prosazoval rovnou daň. Já jsem to sledoval, ale superhrubou mzdu zavedl opravdu Kalousek. Václav, teda ten ministr financí tlustý, prosazoval rovnou daň. Já byl dokonce na té jeho konferenci tiskové, kde to tam vysvětloval. Ale superhrubou mzdu zavedl opravdu Kalousek. No to jsem rád, že jste to vzal za mě, protože já si to tak nepamatuju. Tak já jsem byl u toho tlustého na té tiskovce, já jsem o tom psal do novin. Takže vím, že on nehovořil o superhrubé mzdě, ale právě tam vysvětloval, proč by byla výhodnější 15% rovná daň pro všechny. Nakonec se udělala a zrušila se progresivní daň, k
která platí progresivní daň, platí po celé Evropské unii, kromě snad 3-4 států, včetně České republiky. Jo, takže to já považuji za svinstvo, protože třeba ve Švédsku byla progresivní daň taková, že nad určitý vysokánský příjem byla 98%. Jo, takže takhle, takže já... Taky se podívejte, jak to tam vypadá. Ano, taky to tam vypadá. Takže píše pan Václav a dodává, že volí SPD, to děláte dobře, pane Václave. Děkuji. Tak jdeme dál. Dobrý večer, přeji, výtečný pořad. Otázka hostu. Pokud bude v USA občanská válka, kdo velí na to? Děkuji, Vojta. No? Generál Pavel. Ne, tak samozřejmě fakt je, že takovýhle rozdělení americké společnosti od doby občanské války si myslím, že Amerika nepamatuje. Přesně tak, ano, nepamatuje. No. Já jsem to řekl i Jakubovi Železnému, když jsem byl v Událostech komentářích, když jsme to řešili ještě s bývalým ministrem zahraničí Zaorálkem, když se ptal právě, jestli si někdo pamatuje, že by takhle byla rozdělená, protože takhle nebyla rozdělená ani za vietnamské války. Mm. Tak já jsem říkal, jo, naposledy v roce 1860. Ano, 1860, ano, přesně tak. Železný na mě vytřeštil oči a povídá, co se stalo v roce 1860. To mi neříkejte, pane poslanče, ani náhodou. Vždyť si to pusté. Já teda na Českou televizi vůbec nekoukám, jo, vůbec, takže jsem to neviděl samozřejmě, ale no to snad není možný, aby nevěděl. No, tak jsem mu řekl, že začala občanská válka. Vlastně, nebo začalo, to bylo před občanskou válkou, že jo? Ale to rozdělení tam už bylo v té době. Ano, bylo tam. A současně běžel paralelně druhý pořád na ČT, kde měli nějakého amerikanistu, kde tohleto v zápětí nějakým způsobem jako komentovali, jestli je to možný, že by takhle jako to bylo daleko. A tak ten amerikanista říkal určitě, to rozhodně ne, protože tenkrát to šlo napříč státama a teď je to rozdělené jako uvnitř té společnosti. No ale když se podíváte na mapu USA, který státy kontrolují republikáni a kteří demokraty, tak v podstatě jsme zase zpátky tam, kde jsme byli. Přesně, máte naprostou pravdu a ten amerikanista manipuloval, protože už vím, že tam dokonce některé státy uvažují o odtržení, ohlásila možnost odtržení díky podvodům u voleb Arizona, ale celkem 17 států je nespokojeno s tím, jak se ty podvody volební řeší. A vy si pak si dobře pamatuju, tak v roce 1860 tam vznikla ta rozepře a odtrhlo se 9 jižanských států. Vytvořili konfederaci. Dnes je tam nespokojených 17 států republikánských. Víte, na tom je největší paradox. On potom, já jsem byl ještě u Václava Moravce v otázkách, kde jsme to taky řešili. A on potom říkal, jako, teď ten Biden jako měl ten projev takovej vstřícnej a takovej spojující a podobně. A to už mě nedalo, abych mu nepřipomněl, že prostě Abraham Lincoln ve svém inauguračním projevu byl taky velmi vstřícný a spojující a dokonce garantoval jižním státům právo na majetek, což znamená potvrdili mu otroctví. Ano. Jo? A za pár měsíců poslal na jejich armádu. Jo? Takže... Nehledě na to, když se podívej, já jsem studoval tu jenom ze zajímavosti, on už plánoval to napadení těch jižních států ještě předtím, než se stal prezidentem, protože on tvrdil, že to rozdělení Spojených států je v podstatě nemožné a že se to musí spojit, takže on už to věděl, že tam pošle tu armádu, ještě než byl zvolen a při tom inauguračním projevu musel udělat vstřícnost, ale přitom už tam byly incidenty s těmi úředníky, protože on obsadil ty jižanské státy státními úředníky právě ze severu. A tam ty incidenty vznikaly a to potom vyústilo v tu občanskou válku všech. No, pane Kapale, já myslím, že můžeme být rádi, že Evropská unie nemá svou armádu. Zatím ne. Ale já se obávám, že v případě, pane poslanče, kdybychom chtěli náhodou odejít z Evropské unie, tak, že by nás přišlo zachránit spolupracující armáda NATO.
před námi sebe samými. Z toho mám tak když vidím, jak zachraňují Řeky před Turkama, jako dva členský státy na to, tak nevím, pane Kapone. Řecko odepsali. No. Řecko je odepsané, jako odepsali Anglie s Francií v 38. roce nás. Tak jdeme na další otázku. Dobrý večer. Přeji. Vítečný pořad. Otázka hostu. Tak jo, to jsem už četl, ale kdo jí velí tomu NATO? No velí americký generál samozřejmě a generálním tajemníkem, ale ten nemá velitelské pravomoci, je Stoltenberg, jestli se nemýlím, pane Kobza. Ano, pořád ještě. Pořád bohužel. Ještě. Bohužel. Tak jdeme dál. Zdravím. To musím všechno otevřít. Zdravím do studia. Pane Kobzo, nejprve velké poděkování SPD za poctivé plnění volebního programu a za to, že jste jako jediná vlastenecká strana. Měla bych dotaz, zda je nějaká naděje na skončení nesmyslného nouzového stavu. A druhý dotaz, myslíte si, že očkování premiéra proti COVID-19 bylo prokazatelné? Děkuji za odpověď a velmi zajímavé povídání, píše paní Hana z Jižních Čech. Hele, nouzový stav, dokud se budou prostě pořádat protestní nějaký srazy, demonstrace, hospody odmítnou prostě zavírat a budou pořád se tam scházet lidi, tak pořád ta infekce se bude šířit. Podívejte se, jako ten rytmus vlastně toho rozvolnění, který přišel před svátkama, tak jak vlastně teďko naskočila zase ta vlna zpátky, že jo, a najednou máme 16 000 nakažených, takže ty čísla jsou hrozný a pokud prostě lidi jako nezačnou ty opatření dodržovat, to bylo mimochodem taky projednávané s těma Tajvancema, kteří říkali, že tam prostě mají taky opatření, že zdaleka na tom nejsou tak dobře, jak nám tady prezentovali pánové Vystrčila a jeho svita, jak se vypořádali s koronavirem, říkal Depák, máme to tam pořád, jako máme s tím problémy, ale máme opatření, který ty lidi dodržujou a kdo to nedodrží, tak ty sankce jsou tak drtivý, že v podstatě si to každý rozmyslí, protože ty sankce jsou vymáhaný. On říkal, byl tam nějaký zahraniční dělník, jenom vyběh z baráku, dát někomu něco, když neměl, chytla ho policie a dostal pokutu 80 tisíc, což je pro něj proto nějakého inda jako likvidační. Na 8 vteřin jsem četl, že jenom vyběh. No. Ale zeptám se vás takhle, pane. Takže abych se vrátil zpátky k tomu, takže dokud prostě jako tady ta kázeň nebude, ta sebekázeň těch lidí, dokud pořád prostě tady budou chodit lidi, mně se nemůže nic stát, protože to je moje demokratické právo, abych nenosil roušku a podobně a nevím, a budu si vymýšlet takovýhle věci, tak prostě se té infekce nezbavíme a dokud tady bude ta infekce, tak budou mít záminku držet ten nouzový stav. Jo. Jako já si občas myslím, že prostě ty lidi jsou tam snad úmyslně nasazený právě proto, aby ten nouzový stav byl co nejdýl. Jinak oni jsou ty některé opatření naprosto nesmyslná. To o tom žádná, pane Kapale. To je jako kontraproduktivní. To, co tady jako se předvádí, jakým způsobem je to váhavý, jakým způsobem je to v podstatě nedokonalý, nedotažený do ničeho. Když to srovnáte na jaře, prostě řeklo, je tady infekce, dobře, 500 nakažených denně, lidi si sedli doma, utáhli opasky a šili roušky. A během 3 neděl, 4 neděl bylo téměř po infekci. Jo? Načež se rozletěli do zahraničí a navzdory tomu, že chorvatský premiér prostě varoval, že Chorvatskem se řítí covid jako požár na prérii, ano, tak tam lidi furt jezdili, prostě masivně to přivezli zpátky. Tady měsíc před volbama vlastně v září se vláda bála cokoliv podniknout, tak prostě takový ty opatření neslaný, nemastný a ta infekce se rozjela prostě mimo kontrolu. Jo? To jako vláda v tom má neodiskutovatelný podíl, že to je tady tak, jak to je. Ale když se rozlídnete všude okolo, protože to není jenom náš český problém, jo, ona řada lidí si to prostě zjednodušuje, že to je jenom u nás, ale to je na celém světě. Teď všude okolo nás to zavírají to důkladně a zavírají to dokonale. A prostě jako dneska bylo na internetu, jak se nějaký Angličan podivoval, jak je možný, že ty lidi prostě jako vyrazili na sjezdovky v takových davech, že jich tam bylo tolik, jako co se zbláznili, nebo co když je infekce. Jako, ta infekce tady objektivně existuje. Někdo ji přečká snadno, někdo hůř, někdo umře,
ale umře někdo, kdo mohl umřít klidně až za 15 let, že jo? Takže to asi si nevybral. A taky mě říkal kolega doktor, že vlastně má pacienty, který měli dvě recidivy, jo? Že měl lehký průběh, pak to chytil po druhý, měl další lehký průběh, a pak měl třetí průběh a ten byl takový, že málem umřel u toho. Tak ono ten... Takže tím proděláním toho covidu vlastně žádná nějaká imunita dlouhodobá nevzniká. Ale vzniká. Vzniká. Krátkodobá, ale ne dlouhodobá. Tak já jsem četl vyjádření francouzského doktora, který tvrdil, že ta imunita po těžším průběhu covidu, že by měla vydržet 6 až 8 měsíců. Ovšem tady je úplně jiný problém. Ten koronavirus, který tady řádil na jaře, byl naprosto jiný koronavirus, než ten, který je tady teď. A proti tomu ani ty jarní proděravší imunitu nemají. To samé čeká se třetí vlna koronaviru v období konec ledna až březen. A Bill Gates už v Davosu prohlásil, že to bude ještě těžší průběh. On to bude zase jiný koronavirus. Já jsem prodělal velmi těžký covid a měl bych tu imunitu teda mít těch 6 až 8 měsíců, ale jestli přijde ta třetí vlna s jiným covidem, teda koronavirem, no tak ta imunita tam nefunguje. To je strašný. Máme tady telefonát, já ho vemu. Tak dobrý večer. Dobrý večer, chci vás pozdravit a říct vám jednu věc. Dostala jsem do mailu pobídku od nějaké, nevím, jestli je to hnutí, prosím, to nevím, nemůžu teď přesně se do toho dostat, tak nevím, jako jméno. Jmenuje se to manifestace, která burcuje všechny lidi, kteří mají obchody, restaurace, bary k tomu, že od určitého data bez problému otevřou navzdory vládě. Ptám se, jak je možné, když máme takovou cenzuru, že za vulgární slova nebo slova, které místo Romu řekne cigán, nám zablokují jako možnost na počítači, jak je možné, že toto se nedohledá a s těmito lidmi se nejedná tak, jako se jedná ve výjimečném stavu. To znamená, že by měly být trestní postí takové, že by tady ty kutily to přestalo bavit. Protože jestliže si vyjde nějaký náš bývalý politik a prochází se a prostě bravurně vykládá, jak se mu nic nestalo, no až by se mu stalo jako Pospíšilovi, tak by zalezl jako myš. A chtěla bych do dneška vědět, jestli by někdo prezentoval, kolik tady ta recese pana Pospíšila stála ve zdravotnictví. Jestli by si to třeba sám zaplatil. Jo? Když jsme takový hrdinové, protože tady tímto se rozhodně nemoc nepotlačí, je potřeba všude, když vznikne jakékoliv infekt, a když budete mít černý kašel, tak je potřeba ho léčit a vždycky, pokud vím, zavřeli školy, vydesinfikovali, 6 týdnů jsme tam nepáchli, celá škola. Pak když to bylo oblastně, tak oblastně. A můžeme vykázat, že to bylo za komunistů a tam se opravdu očkovalo a šířilo se to. Přesto se dalo říct, že opravdu taková opatření se plnila. To není zbabělost, že někdo prostě to neporušuje. Ale tady je třeba opravdu tvrdě to vymáhat. A oni by si to lidi rozmysleli. To je tak, jak když do Rakouska přijedete a uděláte nějaký, bych řekla, přestupek s autem. Nikdo se s váma nebaví auto odstavit. Nemáte-li na to, tak tady necháte auto stát, dejte si dom pro peníze a auto si přijete vyzvednout. Kdežto u nás my je hladíme, my kolem nich chodíme jak kdyby po špičkách. A dokud se nebudou takhle vymáhat zákony, tak nebude nikdy kázeň. Mějte se pěkně, naschledanou. Jsme všichni zdraví v tom novém roce. Pěkný den, naschledanou. Já děkuju moc za tenhle příspěvek, protože paní mě mluvila zcela ze srdce. A ono to asi začalo, když půjdu před covid, tak jestli si vzpomenete, pane Kapale, když se hlasovalo v roce 18 v létě o důvěře vládě, tak před parlamentem v ulici Sněmovní, kde se nesmí shromažďovat, nesmí se demonstrovat, tak bylo nějakých 200 komparzistů, kteří tam vyřvávali a hulákali hesla nějaký až asi do 3 hodin do rána. Takže i navíc rušení nočního klidu. A když jsem to viděl, tak jsem říkal, no já bydlel v tom hotelu Alchymista za nějakých 5000 na noc, tak a tam je vyřvávali takhle pod oknem, tak bych asi řval víc jak oni. Jo. Ale když jsem, a přitom tam bylo nějakých 20 těžkouděnců, kteří je odtamtud mohli vytlačit během 3 minut. Jo. Ale Hamáček prostě nedal povel, takže oni tam stáli, čekali na povel, stáli a koukali. Ano. A když jsem potom interpeloval ministra Hamáčka, co to teda jako má být,
že policie se tam dívá, jak prostě jsou porušovány minimálně dva zákony, jo, a nezasáhne, tak mě odepsal, že neviděl důvod k zásahu. Ano, já si to pamatuju moc dobře. A navíc tam... Takže v momentě, kdy prostě policie nevymáhá dodržování ani takovýchhle elementárních zákonů, jo, tak potom samozřejmě jako ten respekt vůči policii jako dostává v obrovskou trhlinu. A jako lidem je pro srandu. Teď my máme v programu o bezpečnosti, že chceme vrátit respekt policii, protože policajt musí mít respekt, jinak prostě je na nic. Jo? A ten je tady od toho, aby nás chránil, aby prostě držel pořádek, aby nějakým způsobem tady bylo bezpečno. No a teďko, když se vrátím zpátky k tomu covidu, tak paní má naprosto pravdu. My jsme sice úžasná liberální společnost, jenomže od liberální společnosti k anarchii a k chaosu už je jenom kousek. A v momentě, kdy prostě ty zákony, které tady jsou a které chrlí sněmovna a vláda a různý nařízení a takový, když nejsou vymáhaný jejich plnění, no tak potom samozřejmě jako je s tím problém. Protože potom ta společnost přestává fungovat jako organizace, ale začíná se prostě pohybovat eraticky, chaoticky a většinou to blbě dopadne. Takže my jsme v podstatě odpověděli, vy jste odpověděli na otázce paní Hany z té SMSky, že ten nouzový stav, kdy skončí, že pokud bude nákaza pokračovat, tak se prodlouží. Zatím je, pokud se nemýlím, do 13. ledna a nevypadá to, že by byl ten nouzový stav ukončen, protože... Nevypadá to, že by měl důvod být ukončen, tak, protože ty nákazy je pořád prostě čím dál víc. A druhá otázka tady byla ještě. Myslíte si, že očkování premiéra proti covidu bylo prokazatelné? Tak to netuším, já jsem to neviděl ani v televizi. Bych se na to podíval, nenechal bych si to ujít, ale... Já jsem to viděl, pane poslanče, na videu na YouTube, to tam někdo dal. A mně to připadalo jako podivné, protože on údajně mu tam zmačkal tu ruku, on seděl a paní mu říkala, ta sestra, nebo ta toho píchala, tak ona říkala, no už je to hotové, už můžete jít. Mm. A přitom, kdyby mě píchli, tak budu vědět, že to je hotový, že jo? Nevím. Mm. Je to podivné, abych se vám přiznal. Podivné to je. Já tomu osobně, no, nevím. Osobně nevím, tomu nevěřím, že by ho píchli. Jo, nevěřím tomu. Tak jdeme dál. Jsem přesvědčen, že covid je šířen uměle, i když je pravda, že lidé jsou neukáznění, píše Pavel z Jičína. A já vám teďka položím k tomuhle tomu, co říká pan Pavel, tu otázku na vás, pane poslanče, ještě dodatečnou otázku. Jakmile se objevil ten koronavirus druhého typu ve Spojeném království, tedy ve Velké Británii, tak ty zavřeli. A najednou se objevil ve Švédsku, teď se objevil v Německu, i když by tam v podstatě nikdo z Británie se neměl dostat. Jak se tam dostal teda ten nový typ koronaviru? Tak on pořád ještě jako ti kamionáci a doprava prostě tam funguje. A dostat se z Británie do Švédska je otázka 2 dnů, ale tam spíš bylo zajímavé to, že ten britský model toho viru, vlastně oni o něm psali, že je daleko nakažlivější, že sice nemá těžší průběh, ale že je daleko infekčnější. Ano, ano. Je. A že stačí, když jste s někým v kontaktu a chytnete to, tak už za 40 minut už sám se stáváte virulentní. To znamená, už sám šíříte tu infekci. Mm. Jo? A to je zajímavé, protože zrovna tak přišli s tou modifikací, která se objevila v Jižní Africe, která už je ve Španělsku. Ano. A v podstatě už jako se to šíří a já si myslím, že v podstatě ten nouzový stav, o kterém mluvila paní, možná bude ještě nouzovější. Já se taky obávám. Tak, máme tady telefonáře. Dobrý večer, můžete hovořit. Dobrý večer, pane Kapele. Zdravím vás a naše posluchače. A já si osobně myslím, že Babiš je takový zvláštní člověk. Jednak ten jeho projekt, jako, že se nechá očkovat, tak byl absolutně nesmyslný. Jednak jeden lékař, který nevím, jak se jmenoval, prokazoval, že se nechal očkovat
do opačné strany, do opačné... Ano, opačného ramena. Ty paže. Hmm. Paž, každý normální člověk se nechává, nechává očkovat do té strany, který nepoužívá. Hmm. To je jedno. Ale jinak tohleto celé je na to naprostá kravina. Kdo se nechává očkovat něčím, co vůbec nemá žádný jaksi dlouhodobý vývoj, tak to musí být úplný idiot. To je můj názor. Já se v životě nechám očkovat něčím, co není náš výzkum. Náš výzkum byl a... Pane Václave, já bych prosil zastaven, stručněji. Zastaven. Jasně, ano, byl zastaven. No. Takže tak děkujeme za informaci. Tak jo, díky, naschle. Mějte se, naschle. Tak já, abych se přiznal, pane poslanče, já jsem rozhodnutý, že se Pfizerem očkovat nenechám, protože mRNA nositel informací ovlivňuje lidský genom a já tomu zkrátka nevěřím. Pokud by tady bylo možno sehnat a bylo to povoleno mít ruský Sputnik 5 nebo V, já nevím, jak se to čte, jestli se to čte jako římská pětka nebo V, tak tím bych se očkovat nechal. A řeknu, zeptám se vás, teda vysvětlím proč. Protože jedni z nejvíce opatrných států s nejlepší výzvědnou službou na světě je Izrael. A jestliže Izrael si objednává Sputnik, tak asi ví proč. Jenomže prý u nás sem Sputnik nebude povolen a nebude sem dovážen. Tak co vy na to? Já jsem se zúčastnil piety na znovu otevření vlastně de facto tak jako zrekonstruovaného pomníku z druhé světové války v Ústí nad Labem. To byl pomník sovětským vojákům, ale těm, kteří bojovali s partizány, protože to byli uprchlíci ze zajateckých táborů. A byl tam pracovník ruského konzulátu a právě nějak, jak jsme vyměnili nějaký zdvořilosti, tak on se mě ptal, jako, co si myslím jako o tom, o té jejich vakcíně a takový, jako jestli by byla připuštěná do Evropské unie. No a já jsem mu řekl, tak jako v první řadě musíte požádat o jejich schválení. Že jo, bez toho to prostě nejde, když nepožádáte, tak prostě schválení nebudete. A když požádáte, no tak uvidíte, jak se k tomu postaví. Ale potom došlo právě k tomu, že vlastně na ten Sputnik navázala AstraZeneca, začala ze Sputniku vyvíjet svoji vlastní tak, vakcínu. Ano. Takže já si myslím, že je to taková přesmyčka, že v podstatě ten princip té vakcíny na základě těch oslabených virů a takový prostě, jak je běžný způsob u nás, vlastně by měl ten preparát té AstraZeneca splňovat, který vychází vlastně podle mých informací, ale říkám, můžou to být informace, které nejsou úplně spolehlivé. Ne, já jsem to taky čet, tohleto, ale nevím. Takže o si tom. Myslím, že ta AstraZeneca, že jako by měla tady být. Ale nevím o tom, že by se sem AstraZeneca nebo vakcína AstraZeneca dovážela. Zatím se teď, pořád teď mluví o Pfizeru. Někde jsem viděl, že požádali o schválení. Tak, tady další dotaz. Dobrý večer, vážení pánové. Nepřijde, pane Kobzo, nepřijde vám divné, že COVID řádí v Evropské unii, Spojených státech, Kanadě, ale v Latinské Americe, Africe a Asii, zejména v Číně, jaksi už COVID není? Zvláštní, země s mírou populací trpí COVIDem, píše Zuzana. A je to pravda, já jsem dneska četl, pane poslanče, tak oni v Číně s tím měli taky velký problém, ale Čína... rychle protože, se s tím vypořádali. Pardon, říkám, v Číně s tím měli taky velký problém, ale protože Čína je stát, který si umí vymoct dodržování těch protiepidemických opatření,
tak zřejmě se jim podařilo to udržet nějakým způsobem pod kontrolou. No a to, že údajně není v Africe, není v Jižní Americe, já pokud mám zkušenosti z Afriky za ten rok a půl, co jsem tam pracoval vlastně na hranicích mezi Angolou a Zambií, tak bych se ani nedivil, protože ti lidi jsou tam prolezlí prostě spoustou jiných nemocí a nějaká navíc. Jako jestli umřel na malárii, na syfilis, na AIDS nebo na COVID, nebo na tuberkulózu otevřenou, to si myslím, že docela voříšek to rozlustit tam. Hmm. Jo, takže bych to nevztahoval rozhodně na bílou populaci jenom jako takovou, protože nemůžete srovnávat výsledky bílé populace, kde umírají lidi, kterým je vysoko přes 80, s tím, že země, kde průměrná délka života je 32 let, prostě že na to tolika netrpí. To si myslím, jako, že není úplně správný srovnání, protože těch okolností, které do toho vstupují, do toho hodnocení, je strašně moc. Ale ono je zajímavé, že ten zatracepený COVID řádí i v Austrálii. Jo, a tam v té první vlně na jaře to nebylo tak hrozné, ale teďka tam mají takové drakonické a drastické opatření a drastické pokuty, že si opravdu ty lidi nedovolí překročit ten předpis. A to je přesně to, co říkala tady paní jedna naše posluchačka, nebo psala, tady si z toho lidi dělají srandu, já jsem dneska četl. No, já to říkal, no, má pravdu. Jsem říkal, že mi mluví ze srdce. No. Ano, já... Takhle nebudeme teďka se bavit o tom, že některá ta opatření jsou naprosto nesmyslná, ale to je jedno. Ale druhá věc, zatímco v té první vlně, která nebyla tak nebezpečná, ten COVID byl míň nebezpečný než teď, tak se to dodržovalo, teď se to nedodržuje. Ale, pane poslanče, není to také tím, že už jsou lidi z toho uzamčení doma, že už jsou z toho naštvaní, nervózní a steklí, ono být zavřený doma v bytě, v paneláku, tak my vyjdeme ven aspoň tady na vesnici, na zahradu nebo do lesa, kde nikdo není, ale co ty lidé v těch panelácích, to musí být příšerná ponorka. To s váma naprosto souhlasím, jako že to vůbec není jednoduchý, ale to, co jste říkal, tak to jako není argument, to je stejný, jako představte si, že vám hoří dům, a vy hasíte a po hodině vás to přestane bavit, tak jdete pryč. Mm-hmm. Je to tak, no já vím, ale je to protože vysvětlitelné. Hele, je tady nemoc, je tady infekce, nemoc, o který se nic neví dohromady, nemoc, která nemá vakcíny nebo neměla donedávna vakcíny, nemá nějaký lék, který by to skutečně jako uměl vyléčit. Má. Jo. A jediný, co se s tím dá udělat, je prostě, jako když ve středověku udeřila morová rána, tak se prostě všechno zavřelo, protože, jak říkal velmi správně pan Primula, když není kontakt, není přenos. Tak jo. Máme tady teď telefonát. A to prostě pořád ještě funguje. Ono jako nic jiného se s tím teď v tento moment asi opravdu dělat nedá. A já vím, že to je hrozný, protože hele, naši příbuzní, kteří se teď přestěhovali z Izraele, tak když byli v Izraeli, tam když byl lockdown, nebo když bylo to uzavření, jo, tak se dostali ven jednou denně ze svého 2+1 a půl hodiny, nesměli dál než 300 metrů od baráku, aby si nakoupili prostě a vrátili se zpátky. To bylo celý. Jo. A prostě jinak to nejde. V momentě, když je bombardování, tak sedíte v krytu a čekáte, než se to přežene. A sedíte tam den, dva, tři, prostě týden, dokud to neskončí. Jo, prostě to se nedá s ničím jiným snad přirovnat, než tohleto a argumentovat s tím, že ho to prostě nebaví doma, to je sice hezký, ale prostě ta infekce tady furt je, ta se nebude řídit podle toho, jestli ho to baví nebo nebaví, anebo jestli mu došly CDčka s filmama. Tak máme tady telefon, tak ho vezmeme poslední telefon. Můžete hovořit, dobrý večer. Dobrý večer, zdravím vás oba pánové, tady posluchač Honza z Havlíčkova Brodu. Dobrý večer. Já bych měl takový dotaz. Já jsem teď začal pracovat od prosince, jsem nastoupil do firmy, která dělá na operační sály takový ty zelený hadry, jak v tom leží patně.
A prostě je to nemocniční materiál, jsou tam hygienické návyky, teda nároky vyšší. A chtěl jsem se zeptat, bojím se, že ta firma brzo začne po mně to třeba vyžadovat to očkování jakoby povinně. Jestli si nemyslíte, že by mohli, protože do obchodu vás taky nepustí. Sice se rozhodlo, že roušku mít nemusíte na ulici, ale do obchodu je to prostě to. A oni mi lidi říkali, to je svobodná volba, to jako buď se necháš, nebo nenecháš, ale já se bojím spíš, že budu mít na vybranou mezi výpovědí a ne, že, jo, můžu se zeptat na něco? Vy jste přímo v té výrobě, protože jestli tomu rozumím dobře, tak toto jsou všechno věci, které musí být sterilní. To znamená, že oni by z té výroby měli projít ještě nějakou dezinfekcí, a než se zabalejí prostě a odešlou. Chápu to dobře? Tak jako, ale, no ano, ale dělají to pořád jenom lidi, jo, takže jako, že by to bylo nějaký, prostě je to výroba, jo, jako určitě jo, ale říkám, musíte tam chodit zavázaný a jako převlíkat tohle a čepice, no, roky a takovéhle věci. A tak právě se bojím, že a je to navíc německá firma, jo. Já jsem přímo v té době, sice ty roušky jakoby nevyrábím, ale pracuju s nima, takže takže se bojím, že časem jako po mně to budou chtít a mě je 630 a jsem v dobrý fyzický kondici. Podívejte se, já jsem se teďko potkal s jednou paní, ona je šéfka asociace pendlerů a pracuje právě na hranicích s Německem. A pendleři teďko začínají mít velký problémy na německé straně. Mm. Jo? No. Takže oni se to snaží nějak řešit, protože tam je to ještě o to složitější, že jsou různé nemocnice a kliniky a takový, kam prostě dojíždějí naše sestry, naši doktoři, a když jako zavřou hranice těm pendlerům, no tak v podstatě oni sami přijdou o jejich kapacitu. Jo. Ale jako garantovat, co si Němci vymyslejí a nevymyslejí, to opravdu netuším. Spíše otázka, jestli to dodáváte do Německa, anebo jestli to dodáváte jenom tady po Čechách, protože tím pádem by to podléhalo jenom teda českým předpisům, ale když to půjde do Německa, tak Němci na to narazí ty svoje. Právě, že to je povšude, no. A navíc teď ta výroba je, protože se neoperuje, že jo, tak ještě zase, tak je to prostě tak šílená doba, že a jak to jde strašně rychle. A na Facebooku tam jsou takový ty rouškaři, takový ty, co jsou, mají to na profilovce, ještě nechám se očkovat a jo, jsou lidi do toho, jsou jak narkomani prostě, který potřebují si to píchnout do žíly, tak jsou na to tak nadržený, myslí si, že když se napíchají lidi, takže že se to zmizí a že zase budeme všichni spokojení. Nezmizí. To je právě příšerný. Taky mi napsali na Facebook, že teďko viděli nějakého mládence s dredama, jak se očkuje někde v parku. Takhle je, a s tím očkováním, pokud vám to ta firma nařídí, tak to očkování, tak opravdu budete stát mezi volbou se nechat to očkovat, anebo vejpověď. Takhle to Němci dělají. Tak pán už nám vypad. No, jako opravdu tady to je těžko říct, jestli ta firma do jaký míry mu to může nařídit, nemůže mu to nařídit. Ona to nebude nařizovat. Tady mi psal jeden posluchač. Může to dát jako podmínku, že prostě dělají ve sterilním prostředí nebo se sterilníma materiálama, že prostě ty lidi musí být očkovaný, nevím. To skutečně netuším, ale problém je ten, že cokoliv víme teď, tak nemusí platit zítra nebo pozítří. Tak je to pravda, ale já jenom chci říct jednu věc, že píšou lidi, že jim firmy, těm cizí firmy řeknou, buď si necháte vakcinovat, až na vás přijde řada, anebo tady nebudete pracovat. A ty firmy na to mají právo, nebo nemají, já nevím, ale tohle to se děje. Máme po 9. hodině, takže pane poslanče, já vám děkuju, že jste si na nás teď před Silvestrem udělal čas. Přeju vám do nového roku hodně zdraví, ať se vám ten covid vyhne, protože to je strašný, a hodně sil a bojujte v té sněmovně stejně urputně, jako bojujete teď. Já velice, velice děkuju za pozvání. Jsem moc rád, že jsem si tady mohl s váma povídat a i s posluchačema. Já bych popřál vám
aby vám sloužilo zdraví, abyste se dobře vyléčil a aby vaše rekonvalescence proběhla maximálně úspěšně a aby příští rok, kdy nás čeká ta nejtvrdší bitva snad od roku 39 nebo 38, která tady byla, abyste měl hodně sil, hodně optimismu, hodně dobrých nápadů a rodina by fungovala a aby prostě ten covid už se vám vyhnul, už vám dal pokoj, buďte moc opatrný a přál bych to i všem posluchačům, aby zůstali zdravé mysli a aby nenaletěli na tu spoustu dezinformací, které okolo covidu jsou a já občas si myslím, jestli některé neprovokuje vlastně sami některé ty farmaceutické firmy, aby dosáhly maximálního rozšíření té nemoci, aby opravdu jako udělali ten velký biznis. A zachovejte nám přízeň, protože příští rok bude tvrdý a hlavně musíme vědět, že opravdu půjde o to, jestli Bartoš nebo Okamura. Ano, přesně. To je to zásadní, o co teď půjde, o budoucnost našich dětí, o všechno, to prostě příští rok se to bude lámat. Takže zůstaňte pevní, zůstaňte silní a pomožte nám. Děkuju. Tak já vám přeju, to už jsem říkal, že vám přeju hodně zdraví, hodně sil a teď vy, vážení přátelé, posluchači, vám všem našim posluchačům přeju jednu věc do toho příštího těžkého roku. A to je především pevnou mysl. Nesmíme váhat. Jakmile začneme váhat, pochybovat, tak to je první cesta k tomu, abychom prohráli. To je jedna věc. A za druhé, přeju vám, abyste byli na sebe opravdu opatrní, protože ten covid není procházka růžovou zahradou, aspoň pro ty, který jste ve vyšším věku. A takže tím pádem vám přeju všechno nej a hodně zdraví, protože pokud nemáme zdraví a k tomu odpovídající dávku štěstí, tak je to špatný. Ale když budeme mít jak zdraví a štěstí, tak se všechno podaří. To je asi všechno. Takže, pane poslanče, díky za váš čas. Já děkuji. A vy, vážení přátelé, se s vámi taky loučím naposledy v tomto roce. Zítra nevysíláme vživý pořad, protože budou senky a takový silvestrovský pořad. A budu se s vámi opět těšit na slyšenou v příštím roce. Ode mě je to všechno, přeji dobrou noc. Šťastný a veselý. Taky, dobrou noc. Shledanou, dobrou. Tak vážení přátelé, já teď pustím písničku a předám vysílání dalšímu studiu Svobodného rádia.